postavám, které mají přímé spojení se Zmiozelem, přistupujeme častokrát dost chladně. I sám Harry byl poměrně zaskočen, když slyšel, že Horácio Křiklan byl ředitelem této koleje a sám v ní studoval. On, ale i já, nakonec však musel uznat, že jeho příslušnost ke koleji s hadem ve znaku z něj nedělá nepříjemného člověka a profesora, což během následujících měsíců dokazoval. Ne, že by na něm nebylo nic, co Harrymu nesedělo. I tak ale musíte uznat, že profesor Křiklan je nejen kvalitním odborníkem na lektvary, ale i dost zajímavou osobností, aby se stal předmětem dnešní Potterovy hodinky. Toto téma bylo zpracováno také díky námětu od člena kanálu Lukáše Mikuláška a zároveň slouží jako odměna za jeho uplatnění kategorie Merlinův řád první třídy v členství. O Horáciově mládí toho příliš nevíme. Podle dostupných informací se jeho narození odhaduje někdy mezi lety 1882 až 1913, což nám tedy moc neřekne. Jeho rodina byla čistokrevná, nejspíše ale i přesto nebyla až tak nakloněna proti mudlovské ideologii. Pro svého potomka ovšem chtěla to nejlepší a tak se ho snažila vést tak, aby si nacházel přátele ve významných kruzích. Těm z mudlovských rodin se měl podle nich spíše vyhýbat. V Bradavicích byl prvního večera moudrým kloboukem vybrán do Zmiozelu a škola se do jeho života zapsala velmi významně. Téměř okamžitě po studiích se na ní totiž vrátil jako učitel. Při svém pobytu v hradu už co by student vyhledával schopné a nadané lidi, kterých se snažil držet a profitovat z jejich schopností. Na druhou stranu, i on sám byl velice všestranně nadaný, takže rozhodně nepůsobil tak jako třeba Peter Pettigrew v přítomnosti dalších pobertů. Přátelé pak měl i mezi studenty z mudlovských rodin, což jeho rodiče sice neschvalovali, ale zabránit mu v tom nedokázali. Zajímavostí je, že už ve svých 24 letech okusil lektvar štěstí Felix Felicis, který je extrémně složitý na přípravu. Jestli ho vyrobil sám, nevíme, ale vzhledem k jeho znalostem to není nemožné. Tento den také později před Harrym označil jako naprosto perfektní. Zmínil také, že se ho později napil už jen jednou, a to o 33 let později, když mu bylo 57. Ale zpět, to už trochu předbíhám. Brzy po studiích, konkrétně v roce 1931, nastoupil jako učitel lektvaru v Bradavicích. Přibližně ve stejnou dobu začal na škole učit i Albus Brumbál, což vyústilo v jejich velmi vřelý vztah. Měl sice dostatečné schopnosti, aby usiloval o působení na vysokých postech na ministerstvu, o to ale Horácio nestál. Daleko více mu vyhovovalo držet se mimo hlavní dění v kouzelnickém světě a spíše tahat za nitky skrze předávání svých názorů vybraným studentům a přátelům. Křiklan se stal dokonce i ředitelem z Zmiozelské koleje a brzy po svém nástupu začal svůj původní vzorec vybírání přátel aplikovat právě na studenty. Začal tvořit něco, čemu se později přezdívalo Křikův klub. Měl prostě nos na ty, co v budoucnu mohou dosáhnout něčeho velkého, z čeho on by sám posléze mohl mít nějaké ty bonusy. Zároveň ale také tvořil vztahy mezi jeho oblíbenci, takže ani jim večery strávené v Horácově přítomnosti nepřišly vniveč. Na druhou stranu trochu opomíjel ostatní studenty, u kterých nějaký ten zajímavý talent úplně neobjevil a častokrát si pak nepamatoval ani jejich jména. Aspoň tak toto líčila paní Weasleyová, která zmínila, že ani ona, ani její manžel Arthur se do jeho přízně nikdy nedostali a to pak potkalo i jejich syna Rona. Jinak ho ale hodnotila velmi pozitivně, jelikož se vždy ke všem studentům, nehledě na příslušnost ke koleji, snažil chovat slušně. Student, na kterého Horácio Křiklan narazil ve 40. letech, byl ale tím úplně nejvýjimečnějším. Tom Royvol Reddle. Právě jemu předpovídal závratnou kariéru, ba dokonce ho předem pasoval do role ministra kouzel. Neprohlédl to zlé, co se v tomu vyskrývá, i když se ho k tomu Brumbál snažil přimět a stal se jedním z učitelů, ke kterému měl mít budoucí pán zla nejblíže. V roce 1943 se proto po dýchánku z mimozelských studentů osmělil a zeptal se profesora na Viteály. Ten zdráhavě svolil, že Tomovi prozradí to, co o jednom z nejčernějších předmětů magického světa ví. Samozřejmě to mělo být jen pro akademické účely. Těžko říct, zda tomu Křiklan skutečně věřil, nebo si jen nechtěl připustit, že má Tom se svou duší tak otřesné plány. Horácio mu sdělil, že Vitál je předmět, do kterého kouzelník ukryje střípek své duše, takže když jeho tělo zemře, ona svět neopustí a dává majiteli možnost se vrátit. Do té doby bude ale žít v podobě, kterou by bylo ochotno přijmout jen málo kouzelníků a čarodějek. A Horácio okamžitě odsoudil celou tady tuhle metodu. Několik vteřin poté ho pak naprosto zděsilo, když Tom zmínil možnost vytvoření několika Vitálů. Mluvil rovnou o 7 dílcích, tedy minimálně 6 vraždách, které jsou k vytvoření Vitálu a rozdělení duše třeba. Profesor přesto připustil, že něco takového možné je, byť se o to ještě nikdo nepokusil. Také se dohodli, že tento zkrácený návod pána zla na nesmrtelnost zůstane jen mezi nimi. Tato vzpomínka pak Horácia Křiklana hlodala dlouho potom, co se Tom vybarvil naplno.
Poté, co nejnadanější student, kterého kdy učil, opustil školu, byl stejně jako spousta dalších Horácio zklamán. Že se právě Tom nepustil do závratné kariéry na ministerstvu nebo v nějakých politických kruzích, ke kterému profesor předal spoustu kontaktů a on jde pracovat k Borginovi a Bergsovi. Možná i díky tomu začal chápat, jak krutě se ve svém dřívejším oblíbenci mýlil. Nutno ještě dodat, že se Tom předtím pokusil o získání postu učitele obrany proti černé magii. Ředitel Dippet ho však odmítl pro jeho příliš mladý věk. Navrhnul mu ale, ať to o několik let zkusí znovu, pokud bude mít chuť učit. Ale zpátky k hlavní postavě dnešního videa. Horácio Křiklan zůstal bradavickým profesorem, i když se čím dál víc obával toho, co tomu vyzdělil, což od něj postupem času chtěl vyzvědět jeho přítel Brumbál, který se později stal ředitelem. Na počátku si ještě Lorda Voldemorta s Tomem Křiklan nespojoval. Když ale začal chápat, že i přes obrovskou změnu vzhledu jde stále o jeho bývalého studenta, začínal být čím dál více zahanben a začal se čím dál víc obávat toho, co se stalo. Když se pak Tom objevil na prahu školy, aby na oko požádal Brumbála o místo učitele, Horácio se zamknul ve svém kabinetu, aby se s ním náhodou nemusel setkat. Jak ale pán zla a jeho stoupenci nabírali na síle, Horácia vina skličovala čím dál víc. V Bradavicích ale stejně zůstal, zřejmě i díky obavám o své bezpečí, i když se bál, že jeho velmi nehezká vzpomínka v bezpečí před Brumbálem není. Ve škole ale měl možnost poznat další řadu studentů, kteří už mu takové starosti neudělali. Mimo jiné se seznámil se studenty jako Gwenok Jonesová, velšská hráčka fanfarpálu, která mu zařizovala volňásky na zápasy, Dirk Cresswell, který jako vedoucí odboru pro styk se skřety měl interní informace z Gringotovy banky, Severus Snape, jeden z nejnadanějších studentů v jeho oboru, tedy v lektvarech, a Lily Evansová, jedna z jeho nejoblíbenějších studentek. Přestože byla z mudlovské rodiny. Právě ona položila život za svého syna, což mělo vliv na celé kouzelnické společenství. Válka skončila, pán zla měl být mrtev. Tomu se snažil věřit i Křiklan a po dlouhé službě se rozhodl opustit školu. Dal se na zasloužený odpočinek, četl, navštěvoval své bývalé studenty a snažil se užívat doby klidu a míru. Někde vzadu ho ale nahlodávala myšlenka, že pán zla nemusí být na dobro pryč. Proslýchalo se, že se skrývá v Albánii a po událostech v roce 1991 v místnosti se zrcadlem se k němu doneslo, že nejobávanější kouzelník všech dob skutečně stále žije. Svou vzpomínku se tak pro jistotu rozhodl upravit tak, aby z ní Albus Brumbál nemohl vyčíst to, co Tomu vyřekl. Hluboce se za to styděl a dával si částečně za vinu to, co z Toma vyrostlo. Když se po turnaji tří kouzelníků začala šířit zpráva o tom, že je pán zla zpátky, začal se Horácio skrývat. Přestože ministerstvo zaujalo jasný postoj, že nic takového není pravda. Tehdy ho vyhledal smrtět Corben Yaxley, který ho díky dokonalé přeměně v křeslo ale v jeho domě neobjevil. Asi tato událost přiměla Horácia cestovat a využívat mudlovských obydlí, ve kterých přechodně přebýval, když byly zrovna opuštěné svými obvyklými obyvateli. Byl schopný kouzelník, takže mu nedělalo problém dům upravit do požadovaného stavu a zpět. Horácio si sám nebyl jistý, proč jej vlastně smrtědi hledají. Věděl ale, že je to buď kvůli jeho velkým znalostem v oblasti lektvaru a magii obecně, tedy aby jim byl prospěšný, nebo ho pán zla hledá kvůli jejich dávnému rozhovoru. Ani jedno se mu ale nezdálo jako světlá budoucnost, a tak ve skrývání pokračoval až do léta roku 1996, kdy ho vyhledal Albus Brumbál v doprovodu Harryho Pottera. I tehdy se snažil svou přítomnost velmi zajímavým způsobem zamaskovat. Mělo to vypadat, že dům byl přepaden a jeho majitelé zabiti nebo uneseni. Nicméně zapomněl na znamení zla nad domem a tak se musel z křesla opět přeměnit na Horácie a dát dům do pořádku. Brumbál o jeho návrat do Bradavic usiloval právě nejvíce díky vzpomínce a k tomu dopomohl právě Harry Potter. Jednak Křiklana lákalo učit tak slavného studenta, a taktéž ho Harry naklonil k názoru, že v Bradavicích bude v bezpečí před smrtijedy a Tomem, tedy Lordem Voldemortem. Už ve vlaku se Křiklan vrátil do starých kolejí a hned udělal v kupé schůzku pro pár svých favoritů. Ty vybíral nejvíce podle známostí z dřívějška, takže se v kupé sešli například Marcus Pelby, jehož strýc vymyslel vlkodlačí lektvar, Cormac McLagan, který měl vlivnou rodinu, Neville, jehož rodiče byli známí bystrozorové, Zabíny Blaise, jehož matka byla údajně krásná sedminásobná vdova, která takto získala pochopitelně obrovský majetek, a v kupé byl samozřejmě Harry Potter. Pro něj to nebyla až tak příjemná společnost, alespoň trochu mu později spravilo náladu, že se tam mohl setkávat s Hermionou a Ginny. Je tak překvapivé, že až do chvíle, kdy Horácia oficiálně představoval ředitel Brumbál na hostině ve Velké síni, Harry netušil, že bude učit lektvary. Očekával, že zaujme místo učitele obrany proti černé magii, to ale připadlo Snapeovi.
Harry také netušil, že na Lektvary bude moci v tomto školním roce chodit. Sám už se kvůli známce nad očekávání UNKU vzdal myšlenky stát se Vystrozorem. Na rozdíl od Snape ale Křiklan tak nějak polevil a přijímal i studenty s tímto hodnocením. Dost možná tady tuto hranici upravil právě kvůli Harrymu. Hned na své první hodině po návratu na profesorský post se pokusil studenty Harryho ročníku Křiklan ohromit. Udělal pro ně soutěž o malou lahvičku Lektvaru Felix Felicis. Jejich úkolem bylo připravit odvar živoucí smrti, tedy složitý lektvar schopný usmrtit prakticky cokoliv. Harry nakonec zvítězil právě díky tomu, že nepočítal s tím, že předmět bude studovat. A tak mu chybějící učebnici Křiklan nahradil jednou ze školních, která, jak víme, patřila princi dvojí krve. Ten napsal spoustu poznámek většině lektvaru a napomohl tak Harrymu stát se mistrem tohoto oboru. Tím i jeho obliba u hráce ještě vzrostla a i Harry si užíval to, že po 5 letech konečně chodí do učebny ve sklepení rád. Tato náklonnost byla ovšem narušena Brumbalovým úkolem. Harry, musíš od profesora Křiklana získat úplnou vzpomínku. Jakmile se o to ale pokusil, profesor se mu začal vyhýbat. Další příležitost, kdy právě chtěl Harry vzpomínku získat, bylo, když se najednou u Křiklana v kabinetu objevil Harry s Ronem. Jeho zrzavý přítel se totiž omylem intoxikoval lektvarem lásky, který na Harryho do bonboniéry nastražila Romilda Vejnová. Hned po pominutí účinku se ale profesor rozhodl chlapce pohostit lahvinkou, kterou původně koupil řediteli školy. Ta ale skrývala jed, což zařídil Draco Malfoy a málem Rona zabila. Díky princi dvojí krve a také zásobám, které Křiklan měl v kabinetu, si ale Harry vzpomněl na Bezoar, našel ho a svého přítele jim zachránil. Pokud nevíte, jde o univerzální protijed. Profesor Křiklan se tak i nadále bránil vyzrazení svého nejčernějšího tajemství. Vzpomínku tak z profesora vylákal až lektvar, který sám Harry mu při první hodině věnoval. Harry se ho napil a ten ho postupně zavedl přes skleníky, kde potkal Křiklana, až k Hagridovi, který v ten den zrovna pohřbíval svého milovaného akromantuláka Aragoga. Křiklan svolil, že Harry ho na takhle významnou událost doprovodí, a pak už události nabrali rychlé tempo. Po pohřbu pavouka, na kterém Křiklan pronesl smuteční řeč a řádně si naplnil lahvičky vzácným jedem mrtvého Aragoga, se všichni uchylili do Hagridovy chajdy. Zatímco konverzovali a profesor jen žasl, kolik věcí v Hagridově domě by se dalo zpeněžit, pili víno a čím dál více se jejich hovor ubíral jinými směry, než byl původní účel jejich setkání. Harry nakonec přiměl připomenutím své matky a její oběti Horácia vzpomínku z hlavy vydolovat. Poté ji předal Brumbálovi, kterého to utvrdilo v jeho teorii o sedmi vitálech. Další události konce školního roku Horácio prožil stejně jako ostatní. Smrt Albuse Brumbála ho silně zasáhla o to víc, že jí měl způsobit jeho bývalý student Severus Snape, o kterém si myslel, že ho dobře zná. Jaké měl důvody, aby ve škole setrval, není úplně jasné. Zřejmě ale cítil odpovědnost za vše, co se stalo, a chtěl pomoci svým kolegům z učitelského sboru. Navíc pán zla fakticky ovládal úplně všechno, a tak asi nechtěl riskovat opuštění Bradavic, i když to znamenalo zůstat na škole i poté, co se na post ředitele dostal Snape a na místa učitelů sourozenci Kerouovi. Na konci roku, poté co Minerva McGonagallová dokázala vyhnat ze školy Severuse Snape'a, silně pochyboval, že je smysluplné se pánu zla ve škole bránit. A tak se zdálo, že společně se Zmiozelskými a dalšími mladšími studenty školu opustí. Horácio ale zůstal, ba dokonce podle zdroje v popisku dokázal právě on přimět obyvatele Prasinek a několik studentů Zmiozelu, aby školu také bránili. Dokonce se tváří v tvář potkal i se svým bývalým oblíbencem, ale teď už před ním neprchal. Vzpomínka ho totiž už nijak netlačila a tak společně s Kingsleym Pastorkem a profesorkou McGonagallovou se postavil právě Lordu Voldemortovi. Jen o pár minut dříve, než s ním skoncoval Harry Potter. I po bitvě o Bradavice, při které údajně Horácio ztratil a zase našel hůlku, se trval na postu učitele lektvaru i ředitele z Mimozelské koleje. A nakonec může být vlastně on velmi dobrým příkladem svým studentům, přímo se postavil po boku ostatních kolejních ředitelů a studentů a bránil nejlepší školu čar a kouzel na světě, ve které pak vydržel údajně až do roku 2016. Po jeho odchodu mu byla projevena úcta za jeho služby tím, že do společenské místnosti z Mimozelu byl umístěn právě jeho portrét. Já doufám, že se vám dnešní video zaměřené na život Horácia Křiklana, jednoho z největších odborníků na lektvary ve světě čar a kouzel, líbilo, a také doufám, že ho můžete ohodnotit lajkem a případně dát odběr, a pokud byste chtěli, můžete také zvážit podpořit tento kanál skrze tlačítko Připojit se. Mně teď už nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo nějakého jiného videa.
Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.